Velký souboj před finálem. Takhle se omlouvám, tady mám čtvrtkového šance, ale takže Daniel Šác na dráze Popale na jednice nebude startovat Pomůžka, tak ta bude prázdná. Dráha 2, Martin Havlík, Orelze Dojma, na trojice Tomáš Popale, Stráží Změčaté. Na 4 dopoledne nejlepší Michal Ruváček, Terez Dojmo. Na 5 Michal Ledl, Pomůžek, zprava účastníků Evropskou mistrovství Evropy. Pojď Tomáš, pojď. Domácí hvězda Honza Šepl. Medalista z Evropy, držitel českého rekordu na 200 metrů motorové, já si myslím, že by se to mělo říkat pořád v tomto případě. Výkon stojí opravdu za to, po 2 minuty se to ještě nikomu z nás nepodařilo zachovat do toho za. 7. Lukáš Harnou, Umerská Praha. 8. Petr Motorové Praha. A 9. Jakub Pešek, Slavný Plze. Pánové, pojďme na to. Já myslím, že časy správné na mistrovství Evropy 50 metrů mužů 24-34. Tak ale pojď Tomáš, pojď. Ale pokud se to je další. Pojďte na to. Pojď Tome! Pojď Tomáš, pojď. Pojďte dolů ještě, dolů. Jsme plánovali 800, tak jsme museli přidělat časovým přátelé, není to tím, že by byla nějaká technická záhoda. A můžeme jít startovat. Pane Vrchní, pojďte na to. Tak Tomáš, naposled, pojď. Na místě. Přátelé, to vypadá na vodě. Do vodě je to tak, že na tuhé. No tak já tam vidím Tomáše Korka. A teď se nám to úplně celé zázelo. Ale podle mě víte si jasný, Tomáš Korko, největší autor, jaký ho znám, přitom talent jako prase. 24-45, čas Tomáše Korka, přátelé, tak to je něco neskutečného. Na to, jaký to on tak poslází opravdu 11 od toho, aby se měli na mistrovství Evropy. Neskutečný talent, ale opravdu, já to musím říct znovu na vás, protože ho trénuju, kdybyste ho viděli v bazéně, tak si myslíte, že nemám plava. Druhé místo. Helena Michal, druhé